musíte si věřit, protože přeberu věřit. Nebudu vás zatěžovat řečma, zbytek se řekneme na tréninku nebo až po říčanek, jo? Sledujte si v říčanek, kdo hraje dobře, kudy by asi vedla cesta. Bavte se o tom. A teď se podívat, já ukážu, jak je to. Tam nepůjdeme dolů. Máte hokejky svoje? Zdravit se s rodičema, s známejma a tak dále. Povolte si kopačky na ty 2 hodiny nebo na tu hodinu a půl, tak nemáte utažený nohy. A nevyčerpávejte se zbytečnýma hluboškama. Začali jsme to dobře, jo? Potřebuje někdo něco všechno? Jdeme si tam tašku, využijte toho. Přidejte naši pašku. Tak pojď, dobře. Ale tamhle, ne před tím západrem, ale za zábradlí, tamhle bych měla lampama, jo? Roztáhněte se! Makej, makej, makej! Máte to? Sejmi ho! Výborně.
Jako oni tam normálně přijde, to je to tak. Ale to je to, to není teda právní pouští, žádný. Ten tam teda zíli na bylina. No, každý za to může. Pomáčka. Podpora! Věroj! Věroj! Modrá!
Dělej! Co dělá? Rozhoďte! Rozhoďte to! Slova! Rojí pracuje! Dobře, Šepku! Ale musí začít! Ale běžte si za tím! Máme rojnici! Thank you.
Šepku! Bacha! Ty Aleško, já bych tě bojil, abych se na to vykašlal, když jsi zprchu. Zlutá bol! Zlutá bol! Pozor! Bravo! Zlutá! Zlutá! Makej! Sejme ho! Thank you.
to jsem rád, že se stačí nám, ale prostě rád. Tak to, když už jako se do toho vzbude, tak to funguje. Sebrali, to je poprvý, co... Taky tak nakopnul. Jo. Tak hrál Procházka, ten taky je to školník. Tady fakticky nebyla, tady nebyla útokovka. Takový měkký tón. Byli vyčuraný to, jo, ale nebyli to správný útokovka. Hráči to je. Jestli by to zůstane, tak... Ono se ta Sparta zlepšila proti Loňsku, že na tom chodilo nivy. No to táhne hodně ten Vojta Pejsli. No, ale tam zůstali nějak ty kluci. Já se že tam zůstali ty kluci z Loňska, takže jim zůstalo víc než nám. Když my to máme taky vystavený z těch kluka Loňska, že ho dá, ten David, Ernesto, já.
Čechy. Jsou tam kluci, ty kluci, ty už rugby je hrubý. No, jsou oba. Oba. Jako který, ale to je výborný. Hele, když tam jsou takový dva kusy, nebo i ten dára, tak ty kusy se k ním chytnou. Jo, ty prostě, ty s nima začnou hrát. Nejsou otrávený z toho, že dostávají pětky. No, no, ale prostě vidíš, že se to hraje a ještě ten dára by potřeba. Když tam tohle, ty kusy utíkají. No. Nemá to takovou tu kontinuitu, no, jako prostě, že prostě, se otočí, hodí to. Když se děláš na ty říčansky, to už tam je trošku v krvi. Jo, podporují se, když někdo uteče, hned má hráček, má komu přihrát. Neměl pustit míč. Prostě, když jsem míčem v země, tak ho měl pustit. To je takové úplně něco jiného než Roma, ale mám to úplně Roměk, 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 tak. No a tak, ten prostě, když to vzal, tak prorazil 3-4, vej. Pět metrů před trojkou, když tě nezal nikoho. Říkám, se strašně vyčili. To je ten Vojta s tou osmičkou, to tam udělal, ten to je hodně. Víš, co tady dělá hodně to, když někdo hraje první zápas a dostane ten, kdo nehrál. Víš, jako kolikrát jsou ty kluci, když hrajou takový těžký zápas, jsou utáhný a pak nastoupí na druhý, tak tady víš, jak prostě než to rozchodě, jak prostě než... Thank you.
to je přesně ono to, co potřebujeme. Krásný náskup. Tak pevně zjem balonu a zahajíme z toho akci. Ano, zodpovědně. Zodpovědně si jdeme s tím podo. Šťastně vytváříme. Thank you.
ztratíme! Máme! Venko! Thank you.